omlouváme se, že nám to přestalo natáčet, že jsme začali říkat au, nebo spíš tady Marinet. Jo, já jsem si omylem píchla a řízla nůžkama. ano, a něco, To je docela blbost. a něco se nám stalo, tak a omylem jsem to vypla, takže fakt moc se omlouvám. Tak, skončili jsme u toho, že... Počkej. Jo. Skončili děkuji. jsme u toho, Že tady dělal něco s nůžkama a začne to dělat ještě jednou. Takže jsem tady propíchla tady jsem propíchla dírku. Mám heslo, já tam mám heslo. Takže už Jsme jsme si to udělali propíchli. díru. A já jsem si tu masku dostřihla podle svého vkusu do tvaru berušky. To už říkala, ale to nevá. Takže jdeme na to, teďka udělám... To budeme vařit. Ano, začne tady Marinet, začneme nejdřív její masku, protože ona je hlavní role. Takže jdeme Já si vezmu něco, nějaký... věci. Takže buď si to vybavíte takhle, jak to dělá, anebo něco. Tečky tam dodělám potom fixou. Teď to jak si můžete všimnout. Takže tady máme půlku. Přes půlku. Přes půlku. To je nová. No to, o té jsem ti říkala. Jenomže já jsem viděla oficiální video a tam byla nějaká holka v nějaký knihovně a tam byl, No to je ono. ale tam jsou obrázky. No tak toho ne, ale to je, ale jen je tam něco. Promiňte, my si teďka dohadujeme. Takže už to máme. Takhle vypadá hotová maska, jakože červená, tak si tam dodám jenom tečky. Ona jich dělá omylem víc. Počkat, kolik jich tam vůbec má? 5. A tak. Aha. No tak promiňte, tohle nebude úplná, jenom ona tam omylem dělá. Já tam dělám řady teček. Je to fuk. Tak, to asi by stačilo. Ostatní tečka. Tak, a máme takovou. Teďka budeme potřebovat co? Počkat, pozor, ať se to nerozmaže, protože tady dřív musí zaschnout. Jo. Teďka potřebujeme tu provázek. Takže A počkej. do těch dírek, navlečete si tady do těch dírek provázek a zavážete tady konec a tady a budete mít masku a prostě si ji potom jenom nasadíte. A Takže, tady bude dělat Alia. au,